Tak jo, máme tady zase Far Cry 5. Já jsem v mezičase udělal všechny takový ty úplný krávojnky, včetně sbírání těch pokladů, takže mám i trošku vyšší skill. Nějaký talenty jsem sem přidal. A dneska bych to viděl, že udělám nějaký tyhle ty hlavní mise, objevím tyhle ty dvě vedlejší postavy. A obsadil jsem je stanoviště, já jsem bohužel zjistil, nebo bohužel, já jsem to neudělal jakoby ten úkol, ale oni ty stanoviště opravdu udělali tak, že většinou tam je i nějaká, jako nějaký objektiv k hlavní lince, takže tady třeba bylo stanoviště. A já tam našel tuhle to, že tady si můžu vzít letadlo asi pro tohle ráje. Tak já nejdřív dojdu k tomu rájovi, ať nám to vlastně poví, co on požaduje, rovnou toto uděláme. Jinak tady jsou takovýhle nějaký vedlejšáky, ale ty... Ty asi budu dělat třeba v příští epizodě, uvidíme, jak to jde časově. Takže dejte si nějaký dobrý drink a jdeme na to. A jako první bych to viděl jenom na toho otce Jeffries, nebo jak se jmenuje Jeffries. Jo, bohužel mě furt útočí tohle letadlo. Nevím, co s tím, ale... No, tu už jsem mi nasral dost. A jako ta grafika tady už je fakt pěkná, to... Myslím, že Far Cry 6 už ten skok udělala úplně minimální. Told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to be open to forgiveness. If not, we're no better than the cult. Ale ne, tyjo, to bude nějaká ochranářská mise zase, tyjo. Ach jo. A kde je ten kemp? Až tadyhle jo, no ty vole. Když je tu ten quick travel. Já jsem si řekl, že tyhle ty úplně ty nejblbější vedlejšáky bych mohl dělat mimo kameru, ale nechci vás zase o všechno ochudit, takže občas to mixneme a dáme tam i ty vedlejší mise. A to bylo rychlý. A ty rádia jsou tady boží teda jako, musím říct, že asi ve sračkovitosti rádií vyhrává Far Cry 5, tady opravdu ty písničky, to je něco. Nějaký náboženský prostě bůh ví co. A tak ono je to celý, že jo, takový fanatický, ale má to tu atmosféru správnou. Mně se tohle Far Cry fakt asi ze všech líbí nejvíc právě díky té atmosféře. Himalaje byly dobrý, ale tohle je prostě taková ta pravá Amerika. Vidlácí, rednecí, fanatický. To je dobrý, že ten pes takhle čumuchá všechny ty animáče, takže já když ho mám s sebou. Tak mě prostě odhaluje, no, cca v nějakém okruhu. Není to dokonalý, ale... Funguje to nějak. Jo, oni tady jezdí na tom teplém vozítku. Tak pojď debile. Tady na tebe čekám. Aha, on jde za tu zdí.
On to si říká o... A další debil, tak pojď. Sejmi ho. Jo, sejmi ho. On mi přines zbraň? Ty si děláš prdel, ty onu černou pušku, ty má ten pes. Pak ho zakousne, ne? No tak tohle je bomba. Hodnej boomer, hodnej. Co jsem pomohl dalším týpkům? Jo, ho chrání, aha. Uzinu nechci, ty já chci jít. Moje kvalitní AR-ko. Vítejte, bolové. Tyjo, já mířím jak posranej. To je hrozný frustbrok tohle, já si to vyměním zase za ten... Jak se to jmenuje? Prostě těžký kulomet. Musím se trefím, ale bum, jo, víš, ty vole. Týp mě zmrde. No, dynamity nevím, hele, tak si vezmu tadyhle. Záplnou láhev. Vítejte, debilové. To moc nefungovalo. Kurva, mohle, on má ten těžký. Víš, tu máš. Ne, do píče, vole. Zdram. Pojď zmrde. Vytáhni hlavu. Jak nemá helmu, tak funguje headshot. Co? Mně došla munice, děláte si kozy. Jak basic. Resistance members are on the way. Bring the defector to them. Jo, takhle ho mám vzít. Tady by se hodila uzinka, ne, místo tohohle. Kdepa to leželo? No ono už asi zmizela, co? Tak nic. Nějaký lepší QR kodů... Ruční zbraň by to asi chtělo. Já tam asi musím odnést ruče, co?
Sežer ho. Co? Vole, kolik jich tady ještě bude, těch kokotů? Nebudu ho odhazovat, prostě nebudu. Ho tam donesu, i kdyby... Počkej, jasně. Proč jsem si dal lékárnu, ty vlastně idiot, teď jsem měl plný zdraví. Já ty Far Cry všechny hraju za občinnost normal, ale mně přijde, že čím novější Far Cry, tím furt jednodušší, takže příští Far Cry dám normálně za harda, tyjo. Zatímco Far Cry 1 za ten normal byl fakt jako porod. Tak tyhle ty nový díly, to je úplně... Tak to hrát za easy, tyjo. Zajištěte oblast, no, nemám s tím problém. Jasně, v kostele se stavím a tady se vedlejšák, tak... Já mám ještě v týmu jenom takhle, jak to je, Že můžu mít jenom psa, pak můžu mít těch lidí víc u sebe. Smíření, příběhová mise. No proč ne? Tyba to kope jak blbý, tyba, děláte si prd, to se nedá udržet prostě, to je jak... Kolik vydrží ten debil, ty vole? Tak co prvně máš? The hero falls in. I just saw one of those judges sniffing around Chad's hideout. There's no way I could do anything, but you could. Please, I don't know what I'd do if something happened to him. I'm not taking this anymore. Please! Co, to se zbláznila, ty vole? Další kráva spodě, brat. No podíváme se, kam nás to navádí, ty jo. Semle. Dostanete se do Fall Endu a rychle cestovat, tak to se tam dostanu velice rychle. Jo, tamhle. Do toho kostela. Mě to je strašný jazyk, jak se musím lehce čuknout do shiftu, aby to běželo furt. Protože držet to fakt nechci. Ty krávo, tak tohle jsem nečekal. Hold still. It's supposed to say wrath, not rat. Sin must be exposed so it may be absolved. If we hide our sin, we hide ourselves.
You will not hide any longer. Your true self will spill out on this floor for all to see. Perfect. If Muhammad won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad. Let's begin! Greed. No jo. Tomuhle jenom ořezali kozy. I thought a friendly face might make your atonement easier. Our devoted. We are gathered here to bear witness. You son of a bitch! Let's try that again. Our devoted, we are gathered here to bear witness. Our devoted, we are gathered here to bear witness. To those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Rye? Oh, fuck that. No. I ain't never given in to that psychopath. There it is. Greed. Always thinking of yourself. Nick? Yes. Yes, I will atone. No! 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 The power of yes! The power to take away your sins! Ten docela rychle mu tu ránu i zalepil. To set you free. Ten měl dělat na chirurgii, ty vole. Place your hand upon the word of Joseph. Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? Renounce your sins and admit your transgressions. And renounce your sins and admit your transgressions. No, to je přesvědčivý, když ti někdo drží pistoli u hlavy. It's just one word. Asi řeknu ano, no. Ty vole, dobrý. Body talentů, za co jsem to dostal? Talent na to, že jsem úplný amatér. Jako amatér jsem, ty vole, na některý amatérky spodě brat fakt nemám. Hovna, ty vole, tady mám zaparkovaný kár, jo, tak to rovnou pojedu do piče. Až to tady vyřídíme s těma dementama. Kteří si myslí, že tady víru v AMD budou šířit bez následků. Co tady mám dělat, ty vole, zajištěte kostel, tady už nikdo není. Tam nějaký debil, toho neumíte sejmout sami.
Chytej debile. Ty vám mi došlo všechno? Dostaneš. Já tam náboje mám? Aha. No jasně, takže zase klasická mise. NPCčko řídí. Já střílím jako originální. Počkej, to byli naši, aha. Spadlo ti letadlo, vole. Ratatatatatata, debilové, oj. Ty si děláš prdě, to tak easy. Tak to je zase taková fakt mise pro konzolisty, ne? Na kterých se snad ani nedá nic posrat. Protože nemusíte mířit na ovladače, ale máte pěkně myš, ty vole. Tohle ty dementi s konzolema nepochopí prostě nikdy. Že tohle je prostě úplně... jak nebe, ty vole, peklo. No, ty vole. Dobrý, hled, cesta už může skončit, jasně, že na písíčku se to nedá posadat, takže pokračujeme dál v příběhu, ne? Jo, kam až pojedeme, kolik tady bude ještě těch letadel, který zase sejmu na první dobrou. Yes, no jo. Jo, tohle je ta farma. Nebo farma, nějaká oblast, která byla jako stanoviště, a tady je to letadlo Rajovo, který pak musím vzít. No to bude asi očividně souviset teďka s touhle misí, hele. Ty vole, budu lítat toto tam, jo, děláte si prdel. Do píči, tyvo, tak to jsem úplně nechtěl, jako. Zvládnu to vůbec lítat. Tak upraveno, letíme. Leď, tyvo. Jak se to, tyvo, ovládá do píči, tyvo. Je mezerou asi teda letím. Dobrý. Tak mám rakety. Plyn zpomalit, jo, vlastně chápu to, to ovládá něco ke mnohý. A tam to je zaměřování na bomby. Jo, zničte, ono to ještě není vykreslený. Tak to je taky dobrý. Jo. Počkej, to jsem úplně nechtěl. Leď. Dobrý, ono to má auto heal. Ty vole, jsi až v kozi. Dobrá. Zkusím to nějak... nějaký manévry, ty vole.
Jo, ty vole. To bude. To je hrozný, tohle raň. To je nějak lítat v GTAčku. Tam už by byl důle. Možná. Teď už musí k zemi sakry dostat takový zásah, že už to má mentál, ne ty vole. Ještě. No, co bude? Ty mám to letí rychleji, má to úplně rozmrdený, ale tím to rychleji jsem předtím, ne? Děláte si kozy, teď už nemá žen HP, ty vole. Někdo mám si zničit, jo, to. Na bezpíči, ty vole, jako, kdy to má zničení už, ty vole. Co mám jako dělat, ty jo, to. Padák, počkám si na něj. Získejte moment. Ať zmrde. A ještě by to chtělo nějakou munici, ty vole. Wow. John Seed je poražen. Počkej, ten blbos. Já se neporazil Johna Seeda, ne, teďka. Ty krávovina. Jo, John vlastně. On to je Joseph. Já si pletu jméno Johna Joseph. What if Joseph is right? Did you ever stop to think about that? Everyone thinks he's crazy, but he's not. Look around you. This world is on the brink. You can feel it in your bones. Look at the headlines. Look who's in charge. You want this key? Because you think you're saving people, but they are already safe. We had a plan. You don't understand. You don't believe. You don't care! May God
Have mercy on your soul. Tak jsem porazil Johna Seeda, ty vole. Dostaňte se do burkru Johna. Nový gear, to mi jako celkem vyhovuje, protože tenhle flusbrok už mi začíná srát. Běžně o toho furt chybí munice. Ale já bych udělal ještě ty. Tady ty mise pro ty, ať mám ty parťáky, že jo, protože sice jsem osvobodil, já jsem to nějak docela slušně skipnul, když se to tak vezme, já jsem už zabil toho Johna Seeda, přitom tady mám ještě hromadu do těch vedlejších misí, nebo i hlavních jako misí, kdy objevím ty další parťáky, takže... Ne, pojďte zmrdí pár kulek tam ještě mám. Oni mi zabili psa. Ty jsou sráčí, nebo počkej, ne, to není, pes je tadyhle. Byl nějaký pravděpodobný možný parťák. Běžím. Jo, dej mu ty vole. Zabití boomerem. Já jsem dostal to bunkru Johna Seeda, ty vole, já jsem idiot, tato mise vlastně úplně nedává smysl, teďka bych tady dělal ten kostel, když to po mně chce ten bunkr. Já jsem kokot, ty vole. Nejdřív jednu věc, pak druhou věc, a ne dělat 10 věcí najednou. Grenade! Ty vole, nech toho psa. Udělal ti něco. Ty vole. Žije ten pes? Tohle vlastně je dobrý důvod, proč mít ty parťáky, oni vás oživí v tom boji a nemusíte restartovat checkpoint. Tak radši tohle, jo. Pojď. Jsem pořádný sidehand. Dobrý. Ty vole, co to je? Jo, takhle, já nemám lékárny, Mě by fakt zajímalo, co u téhle hry žere tu výramku. Dobrý, konečně mám munici.
Použijte klíč Johna C. Davio, já jsem ho vlastně prvě našel. Jo, tohle je pátá epizoda, už jsem porazil jednoho z těch záporáků, to fakt vypadá, že když budu dělat ty vedlejšáky mimo kameru, tak to na dlouho tohle farka nebude. A já to mixnu, hele. Vidně příští epizodu si zase dáme spíš takový ty odpočinkový úkoly. Ať to dohrajeme nějak jako komplet. Nebudu vás zase ošizovat o ty, byť sebevětší blbosti, tak jako, proč se na to nepodívat, že jo. Mně samotným by to taky všel jako škoda to tam nedávat. No a nechci úplně ty krávy, jako ty sběratelský blbosti, no ale. Dostal? Kurva. No tak tohle se nepovedlo. Pes je mrtvý, já jsem mrtvý. Ty byla tak... Tak trošku opatrnějíc. Trošku víc opatrnějíc. Já nemám munici, ty vás. Já musím prostě vzít nějaký z těch machine gunů. Tak, dej to sem. No a tohle půjde líp už. Já nemám lékárny, ty vole, nemám zdraví a vrhnu se na takovou nějakou asi důležitou misi, ty vole, to. To amatérismus, tohle má je fakt, že jo. A teď už to dám. Je to MGčko to nějak. S tím to nějak dám. To proč dělat teď? Teď mi dojde munice. Kurva vole. A víš ty vole, zlatý MGčko. A je ten boomer ty vole. Příště se do nějaký AR, tyjo. No je to. Jo, ty vole, zabili toho psa asi. Že už nevidím. Tohle dobrá taktika, nechat někoho krvácet, protože oni pak se ho snaží zachránit a nabíhají pak na odstřel v podstatě.
Jděte Houstonovo, no jo, vlastně teď. My jsme tady zatím nechali tu krávu, takže... Proto se sem vlastně vracíme. Dobře jsem vlastně přemýšlel, proč... všechno toto. Jdejte, debilové. Těch tam ještě je. Help me out. No už běžím, tyjo. Ježiš, to tady vypadá hezky. Jsou dobrý fanatici, ale... asi už jsme na místě. Peggy started scrambling around. All the doors started closing, locking us inside. I thought I was gonna be down here forever. All because of him. Him. That fucking... fucking piece of shit! He would come down here, and he would just stand there and watch. We were begging for mercy, and he would just fucking watch. People down here with me. We are gonna get them out. And then we are gonna burn this whole fucking place down. Help me. Or stay out of my way. Come on, we gotta get to the control room. It's the only way we can unlock the dneska aspoň ta epizoda bude docela slušně příběhová, jak koukám. Vyřídili jsme si to s Johnem, zachránili Houstonovou. Proto příště vidět budeme zase nějaký ty vedlejšáky. We'll get down to the rooms and free the prisoners while I hit the locks. I'll radio you. The emergency doors are unlocked. Osvoboďte, jednoduchý. Máš mi čudlík, ne? No, když nemáte granát, hoďte tam dynamit, ne? What
Já si místo pistole vezmu tu uzinu, hele. To mi přijde lepší. To je slušná zbíječka, tyjo. Ty vole, přebíj to, ty debile. Zase taky ten systém, že mu to nepřebije hned. Tak ty vole, tohle je špatný. Dobrý. Víš, že si do deníčku použijete jenom MGčku a na nějaký flusbroky srát. Takhle se jinak odsaď nedostaneme. Takže... Tohle je prostě jiný rodeo. Miliarda munice. Pořádný damage. Tak, co tady mám udělat? V oblasti průzkumu zničte konzole. Do konzole zničím velice s radostí. A to bude začít uzina, ne? Co nějaký? Konzole a PlayStation 1 na... Tyhle... Nějak out of time. Vlastně luk, ty vole. Jděte do prdele, ty vole. Fakt jo, zlatý MGčko. Jakákoliv jiná zbraň stojí za hovno tady. Kde je ta poslední konzola? Ajle. No tak to ani náhodou. To je super, počkej, já jsem ho dostat vejš, jo, tadyhle, kdy to půjde. Tohle nevyleze, že? Nevyleze, dobrý, už jsem se lak, že ne? Jo, já jsem ho dostat ještě někam vejš. Já jsem si říkal, když to svítí modře jinou barvou, tak to bude asi aktivní. Ne. Vole. To je v píči tohle. Jedna chyba, ty vole, zase jdete k zemi. No to má přesně danou tu zónu, kam můžete skočit a kam ne. Pojď, debile. Ne, on tam je za rohem, ne? On také svítí jako... Vyšlo. Cože? Jak shoot the fuel tanks?
Já mám jenom dynamit, jo. Otevřel bych to, jestli by tady byly ty zmrdí. Mně se tak nezdají, co? Kurve, už nám bylo to MGčka. Ty vole, dobrý. Ty vole, jak z nějaký bondovky mě. Ale ty vole, jako ty výbuchy pají dobře. Ta nejmačka toho kouře se jim povedla slušně. Oh yeah, hotovo. No tak tohle bylo dobrý, zakončím. Oblast osvobozena. A to znamená, že tohle ta část je hotová, tak počkej, abych měl ještě získat ty parťáky, ne ty vole. A to dáme v příští epizodě, hele, ty parťáky. Jsem to nějak předběhnul, koukám, jak to tak vypadá. That was a hell of a job, Brooke. The way I see it, you're the one in charge now. And if you ever need anything, just let me know. A seal has been opened. My brother John was loved by few, feared by many, and misunderstood by all except me. John was not born a monster. He was just a child when our family was torn apart. He was loving, kind, and full of joy. He was easily preyed upon. John was not perfect. And sometimes he was not even good. But he was my brother. And those responsible for his death will be punished. I promise you that. Vedlejší mi se odpálil, na vedlejší mi si asi kašlem. Silos,
Still got plenty of work to do around here, but things are definitely looking up for us. So keep at it. A to už nám to tady hlídá. Já, ono tam se byla splněná rovnou. Tak to je dobrý. No nic, ale tak pro dnešek se asi rozloučíme. A příště to vidím na ty další dva parťáky, co nám tady zbývají na té mopě. Takže tato, já nevím, jak se jmenuje, a tadyhle ten Raje. Takže uvidíme se příště, no a někdy od 7. epizody začneme dobývat další území. Tady asi ty vedlejšáky, já nevím, tak možná si nějaký příště stihnu, tak ještě tak udělám, ale já nevím, jestli má smysl dělat tyhle ty fakty a ty krávoviny. Uvidíme, co to bude záč. Ono s tou hrou není kam spěchat, v podstatě, když se tak vezmeme, ono je to takový pohodový na koukání, koukám, vy na to koukáte víc na sériu sama, to mě těší a mě to Far Cry taky baví, takže něco udělám na kameru, něco udělám mimo kameru, asi tak, hele, to bude asi nejjednodušší.